Pozitivní emoce léčí. Lidské pocity ovlivňují formu DNA. Podle dosavadního vědeckého pojetí jsme se učili, že DNA je neměnitelná, že jak se narodíme, tak nic, kromě zásadních a těžkých zásahů, ji nemůže ovlivnit nebo dokonce změnit. Nyní se ale zjistilo, že DNA je možné změnit a že reaguje dokonce na subtilní energetické kmitání. Bylo prokázáno, že DNA mění svou formu podle pocitů každé osoby. Jestliže daná osoba vyzařovala uznání, lásku nebo vděčnost, odpověděla DNA uvolněním a jejich řetězce se otevřely. To znamená, že se celý řetězec DNA prodloužil. Když účastníci experimentu naopak vyvolali pocity beznaděje, strachu, zloby nebo stresu, DNA se zkrátila a dokonce mnohé ze svých kódů vyřadila. Stažením reagovala na negativní pocity. Nyní také chápeme, proč nás negativní pocity mohou jednoduše odstřihnout od okolního světa. Když jsme špatně nebo nenávistně naladěni, cítíme se izolovaní a oddělení od proudu života a lidí, a to také ve skutečnosti jsme. My se tímto ovšem oddělujeme sami. Toto vypínání kódů DNA bylo okamžitě ukončeno, když účastníci testu začali opět pociťovat radost, uznání, vděčnost a lásku. Tímto způsobem byly kódy DNA, podobně jako při stisku vypínače, znovu jednoduše zapnuty. Následovaly pokusy s pacienty pozitivními na HIV a bylo zjištěno, že pocity uznání, vděčnosti a lásky posílili 300 000krát jejich obranný schopnost ve srovnání se stavem, kdy pacienti tyto pocity neměli. Zřejmě zde leží skutečný klíč ke zdraví. Lze doporučit, abychom se stále cvičili v pocitech radosti, lásky, vděčnosti a uznání, neboť tím se může síla naší obranné schopnosti až 300 000krát zvýšit. Kdybychom si zachovávali pozitivní emoce, mohli bychom se nejspíš před některými nemocemi ochránit, protože si tak vytvoříme silný imunitní systém. Můžeme tak najít cestu zpátky k našemu zdraví. Toto dokumentuje bezpočet případů. Poznatek, že můžeme silou myšlenek změnit naši DNA, hluboce otřásl myšlením mnohých vědců. Byly odebrány vzorky DNA, které byly izolovány a přeneseny na jiná místa v budově. Přístroji, vyrobenými speciálně k tomuto účelu, se měřilo, zda DNA bude reagovat na pocity dárce, i když se od něj nachází v určité vzdálenosti. Když testovaná osoba prožívala pocity, naměřili vědci výrazné elektrické reakce a DNA se chovala tak, jako by stále byla součástí těla dárce. Léčitel, filozof a spisovatel Greg Braden napsal ve své knize V souladu s božskou pralátkou, že tyto pokusy doktora Baxtera byly dále rozšířeny a prováděny s rostoucí vzdáleností mezi dárcem a DNA. Při jednom z těchto experimentů byla vzdálenost dokonce 500 km. Pomocí atomových hodin bylo měřeno zpoždění mezi vyslanými pocity a reakcí DNA a bylo zjištěno, že reakce proběhla současně. Ano, ve stejném okamžiku, bez sebemenšího zpoždění.
Reakce byla tak rychlá, jako by se DNA ještě nacházela v těle dárce. Je jedno, zda se rezonující DNA nachází těsně vedle nás nebo na druhé straně zeměkoule. Dnes víme, že toto pole energie, pralátka, kvantové pole, je zodpovědné za přenos našich pocitů a přesvědčení. A to není rychlostí světla, ale ještě mnohem rychleji. Kdo v zlaté struny zahrát zná? Pythagoras učil, že tóny a hudba jsou uspořádány v rytmických sledech a tyto vibrace mají jedinečný vliv na udržení zdraví lidí i zvířat. Mluvil o hudbě sfér a vyvinul učení harmonie, popisující výměnu energií mezi naším světem a nebeskými tělesy ve vztahu k našemu tělu. Když slyšíme krásnou, povznášející hudbu, každá buňka v našem těle rozkvete do zářící krásy. Čím harmoničtější a čistší je hudba, kterou posloucháme, tím větší kouzlo a půvab cítíme, když s ní rezonujeme. Přesně vzato, lidské tělo je srovnatelné s hudebním nástrojem. Máme právě tak ozvučené tělo. Můžeme ho naladit na příslušnou frekvenci a podle ní měnit svou podobu nebo své nastavení. Pokud slyšíme příjemnou hudbu, můžeme se velmi rychle zharmonizovat. Například tibetské mísy patří k těm hudebním nástrojům, které rychle zharmonizují celé naše tělo i duši. Když člověk není v klidu nebo v souladu se sebou samým, přepíná se, cítí se unavený a napjatý, stačí často jen pár minut poslechu tónů tibetské mísy, aby se dostal do rovnováhy a zharmonizoval se. Úžasné na tom je, že se na tenhle nástroj nemusíte učit hrát. Položíme misku na plochu dlaně a dřevěnou paličkou jedeme po okraji, až miska začne vibrovat. Co na některé působí jako zázrak, není nic jiného, než že se dostaneme do rezonance se svatým řádem a harmonií. Veškeré disharmonie v našem těle se rozpustí a pomocí univerzální frekvence se uvedou do rezonance. V tomto úplném uvolnění se můžeme podívat na své staré vzorce a zranění a uvolnit je. Neexistuje nic, co na nás působí tak hluboce a co se nás tak silně dotýká, jako když vstoupíme do spojení s léčivými vibracemi. Použití zvuků a tónů je jednoduchá metoda, jak můžeme zvýšit vibrace našeho rezonančního pole. Buddha řekl, všechno závisí na způsobu našeho myšlení. Z myšlení všechno pochází, určuje se a tvoří. Kdo špatně mluví nebo jedná, toho provází bolest. Čím vyšší jsou vibrace v našem rezonančním systému, tím jasněji a pozitivnější je energie, kterou vysíláme. Čím výše kmitáme, tím menší je možnost, že se prosadí pochybnosti, smutek či beznaděj. Nejrychlejší způsob k vytvoření optimálního rezonančního pole je pochvala. Chvalte se. V medicíně existují obory, které se stále více zabývají působením našich myšlenek a pocitů na naše vlastní léčivé schopnosti. Ty jsou ostatně nesmírně efektivní, jak ukazuje všeobecně známý placebo efekt. Použijeme-li sílu svých myšlenek, jsme v mnoha oblastech úspěšnější, než bychom byli pomocí chemických přípravků. Chceme-li se opět uzdravit,
Nestačí jen přát si zdraví, ale je nutné posílit sílou myšlenek celé naše tělo. To je ten pravý katalyzátor pro naše přání uzdravit se. Podporujte se pozitivními myšlenkami, potom odezní všechny sebedestrukční příkazy, které na vaše tělo do té doby působily. Všechny špatné vzorce myšlení z minulosti se rozpustí a budou nahrazeny novou zázračnou silou. Tímto způsobem se rychle můžete znovu uzdravit a také zůstat zdraví, protože své tělo budete stále zásobovat novou, čerstvou a zdraví podporující energií. Představte si naprosto vědomně, jaké to je, když už jste zdraví. Představte si svým vnitřním zrakem, jak skáčete, jezdíte na kole, hrajete si s míčem, lyžujete, tancujete, cvičíte, plavete, běháte, nebo se milujete s partnerem. Vše, co vám dělá radost, si vymalujte v nejživějších barvách. To velmi posílí a urychlí vaše vlastní léčivé síly, neboť se přivedete do rezonance se zdravou skutečností. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších dílů či videí naslyšenou.